Potlačování Romů, snížené platy Romů, názor Romů na politiku a něco ze soukromého života. Takže romská rodina nastupuje. Manželko! Zavřeli! Dobré. Tyšovka! Já to nebudu. To je první manželka pana Bežuka. Dežurtice, druhá manželka. Co bych podepala místě? Dežomíra. Neuč. Neštrání. Tady Dežomíra. Pojď do toho. Já to nemoc podle Dobré. Máme tady vyčkáno. Jdeme. Daj more.